Jako první překročili československou hranici v Ašském výběžku průzkumníci 3. praporu 358. pěšího pluku, který byl součástí 90. pěší divize generála Ernesta. Tento svazek působil v rámci 12. sboru, jemuž velel generál Eddy. Za jednotkami 90. divize postupovala 2. motorizovaná skupina, která o 2 dny později vjela do Aše. 25. dubna ve večerních hodinách ovládli vojáci 387. pluku 97. pěší divize CHEP.